Milí studenti, v našem výkladu přecházíme k takzvaným klopným obvodům. Hned na úvod si řekněme, že jde o obvody sekvenční. Jsou to tedy jakési nejjednodušší paměťové členy. My jsme se se sekvenčními obvody zatím nesetkali. My jsme poznali obvody kombinační a položme si v tuto chvíli otázku, čím se sekvenční obvody liší od obvodů kombinačních. Abychom si na tuto otázku uměli odpovědět, tak zaveďme následující značení. Oba typy obvodů si představujeme jako jakési krabičky. Budeme značit vstupy těch obvodů symboly velké A a indexy 1 až N budou vlastně rozlišovat ten daný vstup. To znamená například třívstupový obvod bude mít vstupy označené A1, A2, A3. Výstup obvodu budeme značit symbolem Q. Budeme předpokládat, že výstup je jeden jediný, pokud by nebyl, tak to v dalším výkladu zdůrazníme. Přibývá nám zde ale ještě jedna důležitá věc, které jsme minule nevěnovali pozornost. To jsou takzvané vnitřní stavy obvodu. My nevíme, co je přesně v těchto krabičkách, ale určitě tušíme, že zde budou nějaké vnitřní spoje. A logické hodnoty na těchto vnitřních spojích budeme nazývat vnitřními stavy obvodu. A všimněte si, že do těch vnitřních stavů obvodu já zahrnuji i výstup. To znamená, výstup Q je vlastně zároveň vnitřním stavem toho daného obvodu. Vidíte, Q vlastně patří do těch vnitřních stavů obvodu. Sice ho nemám vyznačené modře, ale chápu ho jako vnitřní stav obvodu. A tyto vnitřní stavy budeme značit symboly Y1 až Ym. M proto, že jich nemusí být obecně stejně, jako je vstupů. Tak, v krátkosti můžeme říct asi následující. Začněme logikou kombinační. Tu už známe. A my víme, že kombinační logika se vyznačuje tou skutečností, že stav na jejím výstupu je daný pouze a jedině logickými stavy na vstupech těch obvodů. Vnitřní stavy zde nehrají vůbec žádnou roli a můžeme tedy matematicky napsat, že Q je logickou funkcí pouze A1 až AN. Ano, tím vyjadřujeme skutečnost, výstup závisí pouze a jedině na stavu vstupu. To už známe. A podobným způsobem se podívejme na logiku sekvenční. Tady nám přibývá jedna velmi důležitá věc, která mění charakter této logiky oproti logice kombinační. Zde je stav výstupu daný nejenom stavem vstupu, ale také závisí na vnitřních stavech obvodu. To bude zpočátku možná pro nás velmi komplikující zkušenost, ale my se s ní musíme naučit pracovat. Tak, to znamená, Q je funkcí A1 až AN, ale také navíc Y1 až Ym. Zatím je to takové abstraktní. Já bych vám, milí studenti, rád tento fakt ukázal na konkrétním příkladu. Možná víte, že historicky nejstarším sekvenčním obvodem, kterému se budeme za chvíli věnovat, je takzvaný RS klopný obvod. Dá se realizovat mnoha způsoby, my jsme si vybrali jeho kontaktovou realizaci. Představme si, že máme žárovku Q. Asi by bylo lepší zde kreslit stykač, ale řada studentů druhého ročníku ještě stykač neviděla, proto jako výstupní zařízení zvolíme žárovku. No a v tuto chvíli si, milí studenti, představme, že žárovku ovládáme pomocí těchto dvou kontaktů, budeme je značit S a R, to znamená, pokud bych se vrátil k tomuto značení, tak A1 by bylo vlastně S, A2 by bylo R. Žádné jiné vstupy zde nemám. No tak tady je to velmi jednoduché, stav žárovky je daný pouze stavem těch kontaktů,
Takže můžu napsat, Q se rovná, je zde logický součin, poněvadž kontakty jsou v sérii, a mohu napsat S krát R non. To víceméně vyplývá z minulého výkladu, který jste předpokládám pochopili. Takto se chová logika kombinační a znovu opakuji, stav výstupu je daný pouze a jedině stavem vstupu. Nyní si ale představme následující. My k té žárovce dáme součástku citlivou na světlo, například fotoodpor, a nějakým způsobem budeme svitem té žárovky ovládat spínač. To znamená, přidáme sem další spínač a tento spínač bude sepnutý v okamžiku, kdy žárovka svítí, a rozpojený v okamžiku, kdy žárovka nesvítí. A protože je ovládaný svitem té žárovky, tak já ho budu ale značit stejně, jako značím tu žárovku. To znamená symbolem Q. Tento spínač se nazývá přídržný kontakt a pochopíme velmi brzy, jaký má vliv na tento obvod. Toto už je schéma zapojení takzvaného prioritního RS klopného obvodu. My zatím nevíme přesně, jak funguje, ale to nevadí. Zkusme tečko napsat jeho rovnici. Takže já to předešlé smažu a napíšu rovnici pro tento prioritní RS klopný obvod. Na pravé straně mám výstup, čili žárovku, a tento výstup bude funkcí kontaktů na levé straně. Takže máme zde S a Q paralelně, takže já můžu tedy napsat S plus Q. V sérii je rozpínací kontakt R, takže já zde vynásobím R non. Mohu ještě upravit, použiju zákona distributivního, takže napíšu, že Q se rovná R non krát S plus R non krát Q. A milí studenti, teď se na tuto rovnici podívejte. Vidíte, že na pravé straně už nejsou pouze hodnoty těch vstupních proměnných, tedy S a R, ale přibylo nám zde i toto Q. A toto Q má vlastně význam výstupu, čili vnitřního stavu obvodu. To zeleně potržené Q vlastně odpovídá v tom obecném zápise těm červeným Y. Znovu tedy opakuju, na takto jednoduchém příkladu jsem demonstroval skutečnost, že stav výstupu je daný nejen stavem vstupu R a S, ale také vnitřním stavem obvodu. My zatím s touto rovnicí neumíme pracovat. Ale milí studenti, důrazně upozorňuji, že takovouto rovnici nemůžeme upravovat podobnými postupy, jako jsme zvyklí z aritmetiky. Uvědomme si, že zde nemůžeme nic odečíst, nic vydělit, protože tyto operace nejsou v Boolově algebře definované. Tuto rovnici musíme nechat tak, jak je, a budeme-li později popisovat RS klopný obvod, tak tomu musíme dát nějaký fyzikální význam. Musíme si uvědomit, co tato rovnice znamená. V žádném případě zde nemůžete odečíst R non S, nebo vydělit R non, nebo vydělit Q, protože znovu opakuji, odčítání a dělení není v Boolově algebře definované. Jde mi pouze o to, abyste pochopili rozdíl logiky kombinační a logiky sekvenční. Toto zelené Q vlastně udává charakter té sekvenční logiky. Tak, podívejme se dále na to, jakým způsobem klopné obvody dělíme. My je dělíme podle způsobu zápisu informace do těch klopných obvodů. My víme, že jde už o jakési paměťové buňky a informaci do nich můžeme zapisovat buď takzvaně asynchronně, to znamená pouhým nastavením takzvaných řídicích vstupů. Pokud bych si tedy klopný obvod představil jako tuto krabičku, tak asynchronní zápis znamená, že výstup Q se nastaví po nějaké změně stavu na těch vstupech.
A typickým představitelem asynchronní logiky je právě asynchronní RS klopný obvod. Tomu se budeme věnovat nadále. Tento klopný obvod si tedy necháme, jde o nejjednodušší paměťovou buňku a budeme ji dále popisovat. Měli bychom ale také vědět, že existuje druhý způsob zápisu do klopných obvodů a to je takzvaný zápis synchronní. Ten můžeme použít u klopných obvodů typu RS, D, T a nebo JK. Zatím nevíme, jak tyto klopné obvody fungují. Jejich činnost je poměrně náročná, ale měli bychom vědět, co to znamená slovo synchronní. Synchronní vlastně znamená, že ten zápis informace do klopného obvodu je řízený dalším signálem. To znamená, synchronní klopné obvody mají takzvaný hodinový vstup. Který značíme symbolem C a můžeme si představit zápis do synchronního obvodu následovně. Každý synchronní klopný obvod je pro nás krabičkou, která má vlastně dva typy vstupů. Ty už jsou zde rozlišené. Prvním typem budou vstupy řídicí. Těmi říkáme, co chceme udělat. Takže řídicími vstupy budou například vstupy J a K u JK klopného obvodu. Pokud já se rozhodnu tento klopný obvod vynulovat, no tak nastavím vstup K na jedničku a vstup J na nulu. Jenomže ten klopný obvod se zatím nevynuloval. Aby k tomu úkonu došlo, tak je potřeba jej potvrdit impulzem na takzvaném hodinovém vstupu C. To znamená, zelené vstupy u synchronní logiky jsou vstupy řídicí, těmi nastavujeme, co chceme udělat, a červený vstup je vstup hodinový a impulzem potvrdíme ten daný úkon a teprve potom se klopný obvod například vynuluje. Milí studenti, já ve druhém ročníku toto přirovnávám asi k následujícím. Představte si, že sedíte u počítače a chcete si najít obrázek, řekněme, kočky. No tak napíšete do vyhledávače kočka domácí nebo kočka divoká. A to vlastně odpovídá nastavování těch řídicích vstupů. Jenomže obrázek kočky se vám neobjevil. Obrázky koček se vám objeví až ve chvíli, kdy klepnete na Enter. A to odklepnutí Enterem vlastně odpovídá přivedení nějakého impulzu na ten hodinový vstup. Rozumíme tomu? To znamená, ten daný úkon se u synchronní logiky provede až teprve tehdy, když je v uvozovkách potvrzený tím hodinovým vstupem. Tak, toto by bylo dělení klopných obvodů. Samozřejmě ty synchronní klopné obvody se dále dělí podle způsobu, jakým se do nich zapisuje. To znamená, jestli zde zapisujeme nějakou hranou, vysokou úrovní, tedy logickou jednotkou na tom hodinovém vstupu, případně dvoufázově. Tomu se teď věnovat nechci. Chci pouze, abyste věděli, že asynchronní klopné obvody, tedy klopný obvod RS, nemají rozlišené vstupy. Tam vlastně není hodinový vstup, nejsou řídicí vstupy, tam je jenom jeden jediný druh vstupu. Synchronní logika má rozlišené vstupy, rozlišuje vstupy řídicí, těmi tedy určujeme to, co chceme s klopným obvodem udělat, a vstup hodinový, který je jakoby potvrzovací. Tak, milí studenti, jdeme dále. Podívejme se na nejjednodušší a nejstarší klopný obvod a tím je asynchronní klopný obvod typu RS. Tento obvod se strojili v roce 1918 pánové Jordan a Eccles a šlo o první elektronickou paměťovou buňku. Toto byl první paměťový člen. Tak, tento klopný obvod se dá realizovat mnoha způsoby. V původním patentu je sestavený z elektronek, později byl sestavený z tranzistorů.
Před chvílí jste viděli, že jeho obdobu můžeme realizovat i pomocí kontaktů. A my se podíváme na další způsob realizace, a to je pomocí logických členů. Klopný obvod budeme sestavovat z logických členů norm. Americká značka tohoto členu je zde. Je to člen, který realizuje funkci y se rovná a plus b non. A milí studenti, pokud se správně díváte, tak musíte negovat celý logický součet. Velmi častou chybou je, že studenti si roztrhnou negaci celého součtu na negaci dvou členů. To je samozřejmě špatně. Pokud byste něco takového chtěli udělat, museli byste použít takzvané zákony de Morganovy a ty převedou negaci celého součtu na součin negací jednotlivých členů. Takže pro nás to jedno hradlo se bude řídit tedy zákonem y se rovná a plus b, to celé non. A zde vidíme už schéma toho RS klopného obvodu. Jde o takzvaný bezprioritní, nejjednodušší klopný obvod a pokusme se popsat jeho funkci. My víme, že sekvenční logika, tedy i tento klopný obvod, nelze popsat pomocí pravdivostních tabulek. Ale milí studenti, já se o to pokusím. Já se budu tvářit zatím, že jde o obvod kombinační. A budu si představovat, že ten obvod má dva výstupy, jak vidíte. Takzvaný výstup přímý, který podle dohody značíme Q, a výstup negovaný, který podle dohody značíme Q0. A já v tuto chvíli si představím všechny možné kombinace mezi vstupy R a S. Ty jsou samozřejmě čtyři. A budu se dívat, jak bude vypadat nastavení toho klopného obvodu. Pokud se mi tu, milí studenti, něco nepovede, tak to berte jako inspiraci k hledání dalších způsobů popisu. Já neříkám, že klopný obvod můžu touto pravdivostní tabulkou popsat. Já se o to pokusím. Tak, představme si, že na obou vstupech jsou jedničky. To znamená, tady máme jedničku, tady máme jedničku. A ptejme se, co se objeví na výstupech. Tak, tady to asi není příliš obtížné. My si uvědomíme, jak se chová jednička v součtu. Jednička v součtu je agresivní, to znamená, celý součet je jednotkový a po znegování nulový. To znamená, tato jednička vlastně způsobí logickou nulu na daném výstupu, a jediné možné nastavení toho obvodu je toto. 1, 0, tato 0 se kopíruje sem, tato 0 se kopíruje sem, takže oba logické členy mají na jednom vstupu jedničku a na druhém 0. To znamená, v tomto stavu je na obou výstupech vlastně 0. Zde také upozorňuji, že vlastně značení Q a Q non je víceméně dohodnuté, ale rozhodně neznamená, že by nula byla negací nuly. Jde o dohodnutý způsob zápisu. Možná by bylo logičtější zde značit Q1 a Q2, ale já chci dodržovat značení, které se udává v literatuře. Jdeme o řádek výš a ptejme se, co se stane, když na R přivedeme jedničku a na S nulu. Takže zde přeznačíme vlastně vstupy. Zde budeme mít tedy nulu. Zde máme jedničku. Jednotka je agresivní, to znamená na výstupu tohoto hradla je nula. Ta se kopíruje sem. Nula plus nula je nula. Po znegování jedna. Tak já už asi musím vymazat. Jiným způsobem. A klopný obvod je v tomto případě naprosto jednoznačně nastavený takto. 1 plus 1 je 0, je 1 po znegování 0, 0 plus 0 je 0 po znegování 1. Takže tomuto řádku odpovídá jediné možné nastavení toho klopného obvodu, a to je 0 na přímém výstupu, 1 na negovaném výstupu. Pokročme o řádek výš.
Ptejme se, jak se klopný obvod nastaví v případě, že logické hodnoty na vstupech prohodíme. No tak tady to opět není obtížné. Řada z vás určitě pochopila, že ten obvod je symetrický a určitě tuší, že se nastaví obráceně. To znamená přímý výstup na jedničku negovaný na nulu. Kdo by s tímto měl problém, tak si může udělat ještě jednoduchou úvahu. Vyjdeme z té agresivní jedničky, ta nám jednoznačně určuje, že zde bude 0, 0 plus 0 je 0, po znegování 1 a klopný obvod je skutečně nastavený takto. Milí studenti, vidíte, že až sem vlastně pro každou kombinaci vstupů odpovídá jediná možnost těch výstupních hodnot. To znamená, až sem se vlastně ten obvod tváří, jako by byl obvodem kombinačním. Někomu by se mohlo zdát, že ho můžu popsat logickou funkcí, ale pozor, my jsme ještě nediskutovali ten řádek úplně nahoře. My zatím nevíme, co se stane, když na obou vstupech budou nuly. Tady je situace trošku stížená, protože zde nemáme žádný agresivní prvek. Chybí nám zde ta agresivní jednička, od které bychom se lidově řečeno odrazil. No tak já když nevím, tak zkusím něco typnout. Já bych zkusil, že tady bude nula, například. Tato nula se nakopíruje sem, 0 plus 0 je 0, po znegování 1, jednička se kopíruje sem a vidíme, že skutečně tato kombinace 0 a 1 je řešením tohoto RS obvodu při 0,0 na obou vstupech. Takže já sem vlastně můžu napsat výsledek. Ale milí studenti, vždycky si musíme uvědomit, nejen, že zda jsme našli správné řešení, ale zda jsme také našli všechna řešení. Tedy pokud například v matematice řešíte tuto rovnici, x na druhou se rovná 4, a odhadnete, že x je 2, tak máte naprostou pravdu. Ale je také možné, že vám tuto pravdu někdo neuzná, protože jste zapomněli najít druhé řešení. Tím druhým řešením je samozřejmě číslo minus 2, a pokud na něj zapomenete, tak úloha není vyřešená úplně. Takže podívejme se, jestli i u toho klopného obvodu máme nějakou druhou možnost nastavení. Zeptejme se tedy, jestli zde může existovat například na přímém výstupu jednička a na tom negovaném nula. No tak tady by byla jednička, ta se pak tedy kopíruje sem, 0 plus 1 je 1, po znegování 0. Tato nula by se nakopírovala sem, 0 plus 0 je 0, po znegování 1. Milí studenti, my jsme našli druhé možné řešení, které odpovídá stavu 0, 0 na vstupech. Je to řešení přesně obrácené a je to řešení 1, 0. Jednička na přímém výstupu, 0 na negovaném výstupu. A zde je právě ten veliký rozdíl oproti logice kombinační. Milí studenti, uvědomte si, že vlastně funkce v matematice musí být vždy jednoznačná. To znamená, nikdy se nám nemůže stát, že by pro nějaké jedno x jsme měli dvě možná y. To potom není funkce. A podívejme se například jenom na přímý výstup Q a všimněte si, že při stavu 0, 0 na vstupech máte dvě možné hodnoty toho přímého výstupu Q. Vyhovuje zde 0, ale vyhovuje zde také jednička. A kvůli tomuto faktu nemůžeme sekvenční obvody obecně popisovat logickými funkcemi. Ten první řádek nám vlastně odpovídá na otázku, proč nelze sekvenční logiku popsat funkcí. Podívejme se, co ale ve skutečnosti na tom obvodu, v tom obvodu bude. No tak předpokládejme, že ten obvod byl v nějakém minulém stavu. Předpokládejme, že se mohl nacházet buď na tomto řádku, anebo na tomto řádku.
To znamená, mohla nastat situace, že na přímém výstupu byla jednička na negovaném nula, nebo na přímém nula na negovaném jednička. Ten poslední řádek je sice teoreticky možný, ale červeně si ho v tuto chvíli škrtneme. Já se k němu vrátím za chvíli. A v tuto chvíli už asi odhadneme, co bude ve skutečnosti při stavu 0-0 na vstupech R a S. No zůstane tam to, co tam bylo naposledy. To znamená, jestliže klopný obvod byl naposledy, měl na výstupech stav 1-0, tak ten tam vlastně zůstane. Jestliže byl klopný obvod ve stavu 0 na přímém výstupu, 1 na negovaném výstupu, tak tam zůstává ten předchozí stav. A zde byste, milí studenti, měli vidět tu paměťovou činnost RS klopného obvodu. To znamená, pokud má klopný obvod na vstupech 0,0, tak na ně v něm vlastně zůstává ta naposledy zapsaná informace. A to za předpokladu, že jsme v minulosti byli pouze na tomto nebo tomto řádku. Určitě se zeptáte, co se stane, kdyby klopný obvod přešel přímo z toho posledního řádku na ten první. To znamená, kdybyste například vstupy R a S spojili, poslali na ně jednotky, to znamená přímý i negovaný výstup by byly v nule, a pak byste skokem vlastně na ty spojené vstupy poslali nulu. Takže byste přecházeli na tento řádek. Odpověď je taková, že ten klopný obvod by se překlopil náhodně. On by si vybral některou tady z těch možností, no a to my jako technici nechceme. My chceme, aby ten klopný obvod pracoval definovaně, chceme vyloučit jakýkoliv náhodný výběr, a proto tento poslední řádek škrtáme a říkáme mu hazardní stav. Jako technici víme, že tento hazardní stav musíme u takzvaného bezúklopného obvodu vyloučit. Pokud by přece jenom jsme se s ním někdy setkali, tak musíme hledat cesty, které tento hazard odstraní, a ty cesty jsou víceméně dvě. Jedna vede na prioritní klopné obvody RS a druhá, výrazně složitější, vedla v 50. letech na konstrukci klopného obvodu typu JK. Ale my zatím nic o těchto obvodech nevíme. My bychom zatím měli tedy chápat RS klopný obvod podle této jakési v uvozovkách pravdivostní tabulky. Měli bychom vědět, že bezprioritní klopný obvod má stav R rovno 1 a S rovno 1 vyloučený. A vlastně 0,0 na vstupech RS představuje takzvaný paměťový režim. To je ten technicky důležitý stav a vlastně v paměťovém režimu zůstává ta naposledy uložená informace. V dalším videu si ukážeme praktické použití asynchronního RS klopného obvodu a pokusíme se jej nějak matematicky popsat.